Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. No, už vidím hajzlík. No tak jasně, Už vidím hajzlík, dobrý den. Tady to končí a sem už to nedojde, jo? Dívejte se, tady někde... Vydržte, se podívám tedy, co tady Když je. tam napustím vodu, tak tam stojí hladina. To vypadá, že to nebude beton, to vypadá, že je to kamenina asi. To bude kombinace. Myslíte beton a kamenina dohromady? No hlavně, že tam nemáte nějakou cihlu nebo něco takového. Tady je totiž plast. To je složitější. Tady zřejmě byl kanál už za cara klacka. No, kdysi dávno. To nevím, to je prostě, nebo Jasně. nevím, to dělal otec. A tady je vidět drážka, ten koberec je tu, protože jednou to zamrzlo. Aha, jasně. Jo? A dívejte se. Tady je záchod. Ještě ho furt nevidím. Jo, tady, aha. Tady. A to normálně se tam napustí se to a se to zastaví. A někde je to zaspaný. Já jsem byl takový úplně malý skřítek, když to tady se to udělalo. Pustíte mě prosím vás, já se podívám do toho odpadu. Mně připadá, že to totiž pěkně zarostlý vodním kamenem. Jo. A ta voda se ztrácí odsud? Ne, když to napustíme úplně, tak se to zastaví. Tak to tam zůstane. Jo, máte tam vodní kámen, no ale to řešit nebudeme. Vy potřebujete hlavně ten záchod odblokovat. A pak zkusíte asi kyselinu chlorovodíkovou na to, aby se to trošičku uvolnilo, nebo bychom to museli jedně zkusit vyfrézovat. Ale jak je to potrubí starý? Nic, budeme tam z té šachty. Potrubí je starý 45 let. Říkám, já jsem malý skřítek, když to... Jo. Já ještě zvednu tady ten koberec, jenom abych viděl, co je. Můžeme tady z té strany, to bude asi snazší. Jenom abych viděl, co je pod tím. No, tam jako nic neuvidíme. Tady je prostě natažená roura, ale tady to nemá žádnej... Tady si myslím totiž, že vlastně toto je tam udělaný nový z plastu a napojený do starého... Je to plast, no. Do starého vedení. Doufám, že to přeskočím a dostanu se na vrchu, vidíme. Jo, ale tady to... Jak je to plný, tak tady to prolíná do té šachtičky. Asi ano, jo, asi ano. To původně bylo... Tady byl kanálek, Jasný, tady byla porážka, vidět, byl řezník, tady ten barák celý bylo řeznictví. Jo. A můj otec tady toto vysekal a tady to do toho napojil, Jasný. takže tady odsaď je to nějaký původní, ale toto je plast. Jasný, OK. Zakryjeme. Ale ještě tam ten koberec pro jistotu nedáváte, jo? Kdyby nám to náhodou tady vyběhlo rovně, tak ať o tom víme. Já doufám, že se to teda nestane. Tak tady by se nic nestalo. A jo, takže to je kousek akorát. 10 metrů. No, tak. To hodím někde tady. Takže fekální síru se dovnitř prvně kouknou kamerou, uvidíme. Já si to dám sem. Když bych vás tam náhodou namotal, natočil, můžu vás tam nechat nebo vás musím stříhnout pryč? Je vám to jedno, ok. Koukněte si za mě, tam uvidíte nejlíp, jestli tam něco uvidíme. Já to zkusím natlačit dovnitř. Když máme čas, tak pojď se tam nepodívat. Takže já to vymuju, to nahrávání. Pokud tam vidíte asi víc než já. To vypadá... Ale co to je tohleto? Nevím, co to je. Já doufám, že to není beton. No tak to by tam museli od jak živa, to... Ano, tady se nám to rozbočuje. Jo, tady se do toho napojuje trubka ještě tam. Já doufám, že se nedostanu zrovna do ní. Pojedeme dál. Netuším, co to je. Nějaký bordel. Může to být písek, prostě cokoliv. Sediment, nevím. Vědeme tam tryskou, všechno nám to vyklave, tady uvidíme. Dál to nemá cenu. Nebo takhle, podívejte, hele, já to do toho natlačím, ale mach. Jo, ona se nedostane dál. Jo, dívejte se, je to úplně zacpaný, protože to neto. Jo, to já to chápu. Protože ta voda tam stojí. Já to chápu, ale málo když se dojede k té uspávce. Jo, takže proto já většinou na začátku tam kameru nestrkám, protože to nemá smysl, protože nedojedete k uspávce. Naberete si bordel na čočku a končíte, nebo je tam něco takového. Takže proto vím, že nemá smysl tu kameru tam víceméně na začátku strkat, pokud nejdete z nějakého volného směru, ale tady je to zanešený.
odpustíme vodu. Kam jsem dal tu trysku? Tady. Toto nám bude tahat jenom ten bordel sem. No, nemá žádné paprsek dopředu, nic. Vyzkoušíme, vysondujeme, uvidíme. No. Doufám, že mě to nevěde do špatné dírky, aby se nestala nějaká nehoda. Se rozpadá to potrubí, dívejte se, tady jak do toho normálně dělám toho hadico drážku, vidíte to tady na vrchu? No, vidím to. A plníme. Běžte se podívat na ten záchod, jestli to tam zmizelo. A ty vole. Ty trubky mají dost. To zmizelo, no. Zmizelo, no. A smrad je to teda pořádné. Je to záchod. To jsou puchlaví nugetky tady tohle. Ty jsou moje. Cože nám došla voda, nevím, co to bylo. Že to zadrnčilo. Tak, pane domácí, já mám strach, abych nevyjel na tom záchodě ven. Ale asi ještě ne, ještě jsou v ucpávce. Teď to najelo do další ucpávky. Ježišmarja. No ty, jako venku? Jako vážně? Tak asi jo, no. To fakt vyjelo ven do prdele. Jo. Ježišmarja, já jsem si říkal, že se nemůžu dostat zpátky. Odnesem to do papíru. Vymalováno. No to nevadí. Jsem se nemohl dostat zpátky, zaseklo se mi to. Tady nejsme v bytě, tady jsme v kotelně. Ne, o to nejde, ale kurva. Jako malba teda proběhla fakt důkladně, to vám teda povím. No tak se to přelíží. Do prčic. Zrovna když jsem o tom mluvil, tak jsem se musel vyjet, jak kdybych to četl. No ale... Aspoň to jde durch. Jo, no jo, to máte pravdu. Aspoň, že to jde durch. Tak, já to kousek stáhnu, aspoň doufám. Běžte se kouknout, jestli to zapadlo zpátky do té trubky. A přijďte mě říct. Je to v trubce? Výborně. Já si to tady namotám a zajistím, abych věděl, jak nemám jezdit daleko a je to. Teda abych věděl, jak mám je daleko. A mělo by to být se na dobrý, pokud nepohnu navijákem. No a je to. Takže jedem. Ty vole, no asi ne. To bude problém, tady ta trubka. Ono se to o to hodně dře a nejde mě s tím tahat, ale uvidíme. Já to zkusím zásah. Jo! Asi zařve. Jo! To není možný. Ne, to nejde. Víc rovně. To je jedno, já se nemůžu dostat spát a už. Jo! Kurva, to se dře přes nějaký koleno nebo přes něco. To si nemyslím, že to bude jenom tady tohle. A nebo tahneme velkou rybu. Big fish. Oni to ty trysky táhnou, tlačí na druhou stranu. Jasný, ale to... Jo. Jo. Ty vole. To se někde dře o nějaký koleno nebo o něco. Nebo proč se to plní takhle?
Nevím, jak jsou daleko. Kousek. Jestli jsme neucpali od to. Ne, tak jako, jak můžu ucpat od toho, že jo? Tak tam je 100 tady do nějakého hlavního tahu. Takže tam by to mělo odtěkat. No, teď nastává problém z druhé strany, no. K tomu mám jenom jednu, jak to říct, jenom jednu myšlenku. Odděláme druhou stranu a projedeme to na druhou stranu, protože nic jiného s tím dělat nemůžeme. Odděláme druhou část. Metr roly, nebo nějaký kus roly, 100 do... Nevím, já ho odsud nevidím, takže tam nedostanu hadicu, takže ne... Předtím byla vidět, no. Vydržte, jste moc rychlej. Já oddělám tady tohle, nám to nezavazí. Ona byla předtím vidět někde dole? Jo, byla. U dna. Takže je utopená. S největší pravděpodobností. Ale ono to odtěká teda. Ale, tak jo, tak odtíká to. Mizerně, ale odtíká. Dívejte se, už tam vidím, už se tam našla. Ono ty kusy, chvilku jim to trvalo. Baterku. Jo, tamhle od to. Jo, tamhle je, no tak to je paráda, to nemusíme hledat. Chcete to projet? Jestli to projedete? No jasný. Vodu mám a to vypadá, že to je snad nějaká 100 v kamíně nebo v něčem takovým. Tam je někde potom 200 dál, jakoby až na ulici. Já si změním trysku, přesunu okosek na výják akorát a projedem to směrem ven. A toto je vybetonovaný? To byl septik. A je to vybetonovaný nebo je tam hlína? Je to vybetonovaný. To byl septik. Takže když to tady normálně zhrnu takhle hadicu, aby to odteklo pryč, tak to byl septik a když udělali čističku, tak jsme ho prostě vybetonovali tam dno vyšší. Okay. Vyčerpali, zasypali a vybetonovali tam podlahu. Hele, to je písek. Tam jsou betonové trubky. Písek. No, to jsou tady tyto, no. Nugetka. Písek, ty vole, to nebudeme moct pustit pryč, tohleto. To není dobrý nápad. Myslíte, že to... No tak nepohrnu do potrubí písek, to jako ani náhodou. A tady je to vybetonovaný, ale drolí se to. Takže ano, já vám to projedu na druhou stranu, tohle to můžeme, dejme tomu, třeba něčím vybrat. Já mám v autě bagr. Papír. Ale tady to je spousta písku, jo, to nebudu cpát do potrubí, to je nesmysl. Toto je všechno písek a kameň, ano, toto je nugetka. Z čeho se to tam vzalo, ten No, písek? teď tam máte betonové trubky asi. To je z betonových trubek. Taky bych v tom moc tím tlakovým čištěním nejezdil, abych vám je nevytahal ven jako ve formě tady tohohle. Jakože už se ty trubky se drolí, jo? No jasně, jako tím tlakem to rozeberu, že jo. Vyplave ven bračák a cement. Je všechno, ale zvlášť bohužel. Je možný, že ty trubky jsou tam 100 let. No, to je klidně možný, no. Takže já to tady zkusím malinko asi Já to projedu tam a uvidíme, co se bude dít, ale je to písek. No, takže jsem se moc nespletl. Ono to nebylo tak dobře poznat, ale opravdu je to písek. Já to projedu na druhou stranu, ale asi všechno. Nic víc pro vás udělat nemůžu. Tady je kamenina, tady to vypadá, že je to dobrý, tak v tom případě by se to muselo akorát tady vyměnit. Akorát. Baráku, že jo, což je na hovno. No, tam je totiž ale plast. To jo, ale to bude asi jenom to koleno, ne? Semka. Ne. To je celý v plastu? Dívejte se. Tady pocať je to země původní, No. jako 100 let. A tady před těma Už je plast. letma, No tak pak akorát uděláte tady tohleto v plastu, tady se to rozpadá. Když si vemte, že já jsem tam najel trubkou, hadico a ta hadica mě v tom vyfrezovala drážku. No toho jsem se trošku obával, no. No, to se rozpadá, jo, opravdu tam fakt šudlet něco tlakem, tak vám to takhle, vám to vytáhnu po hrstkách, vám to všechno to potrubí vytáhnu sem. To budete muset vyměnit, ale není to daleko, je to kousek, není to hluboko. Jo, já to vím. Jo, to je brnkačka. No, pro vás, pro mě já to dělat nemusím, takže pro mě je to brnkačka. Pro vás, jenom vylopat tady ty kameně. pro vás to bude o něco horší, ale pro mě je to brnkačka. Jenom vylopat tady ty kameně v celku a pak je tam zase Já mám tady hovno asi. Já mám celý od hovno a teď ho mám i na sobě. Tak myslíš, že jsme to trošku protáhli, že to bude chvilku fungovat? No tak určitě jsem musel vytáhat nějaký bordel. Ještě tam strčíme kameru, ale já vám to ještě projedu na druhou stranu. Jako je fakt, že jsme toho tady vytáhli hodně, no. Celá ta jímka je plná bordelu. No jasný. Takže já to projedu na druhou stranu a uvidíme. Děj se vůle odpadní. Ale pacha tam je to kousek a pak to jde asi do velké rory. To nevadí. Té hadici je to jedno. Toto zvládne 20 mm jako prd. 150, 100% 20 mm si myslím, že by to mohlo dělat problém.
Cože? Párek bylo 100. Tak a To byl totiž jako septik. já to vezmu asi jinou A když tryskou. udělali čovku, takže se septik musí zrušit, tak my jsme to vyčerpali a zvedli tomu podlahu. Jo. Jo, on je zamčené, no jo. To za to můžu smékat jako život. To nevadí. Můžem, tryska vyletne ven, zamává a jedeme zpátky. Ne, tam je hora, až někam do čovky, jako. To nevadí. Je tam tlak. No, krásných 200 barů. Kolik to má ta hadica? 25 metrů zhruba asi. No a to už jsme venku. To asi jo, protože jsem ztratil tah. A nebo tam na něčem visím. Nestratil, ještě furt to leze. No my jsme na ulici. Hele, pořád to leze, pořád to leze, Metrů a jsme na ulici. pořád to leze. Zavolejte starostovi, že jsme mu vyčistili odpad, tak chcem podíl. Tak já se stáhnu zpátky, jo? Jasně. Tak, takhle to bude lepší. Je to lepší, když už tak, ať to máte projetý celý a máte klid. Ale dívejte se, tam totiž to teče i dešťovka, takže tam se to proplachuje, tady si Jo. tečou hektolitry vody. Jasný. Tady je 1000 metrů střešní bloky. A víš, říkám, tam je 200, taky jsem byl malý skřítek, pamatuju si, jak to otec kopal. Ale je slyšet ta tryska celou dobu, co to jede. Takže to, Tam je potom taková beton, stojí tam ta rora podpůlňová ještě. je to určitě je to průchozí, jo, to potrubí, takže v pohodě. Jasně, tady to bylo čistý. Podívejte, mám ještě půl hodiny času. Přece se nezbalím a neodjedu do prdele. Když vím, že to můžu udělat. Jasně. Takže toto mám vybrat, radši. Já to vyberu, to není problém. Kvůli tomu písku, no. Bylo by to Tady lepší. dívejte se, tamhle za rohem je hnojnica, sice už tam nic není, já to vyberu, tam to vysypu, ono to tam vyskne. Jo. Ne, to je ideální. Vemu žuflánky byl a nanosím to tam na hnojnicu a ono to tam vyskne. Za nějaký čas. Já jsem před 10 let, když tady to všechno zrušili, protože tady stalo teď sám, tak jsem hnojnicu zrušil, ale tu tam je. Já se jenom podívám, kolik mám v autě vody a když tak zastavíte, jo, vydržte. Jo, zastavte u to vinde. Tam má minimálně na 2 minuty práce. No a už jsou tady. Dobrý, já to tady nebudu dráždit, to nemá smysl. Takže smotat, umýt a jdeme na kameru. Mrkneme se tady. Dolů to nemá smysl asi. Jasně, tam nic nechceme vidět. Takže já to dám, tady si to dám takhle.
Vymyšlení je to vykopat. To jde? To je vymyšlený hned. Jasně, ale... Tam nic jiného neuděláte. A když to budete chtít nějak bojebat, tak vás to vždycky ve výsledku vyjde dráž. To finále vždycky vykopat, jo? Ale... No, vyjde vás to dráž, protože tím dávat tam epoxidové rukáve, co nemá smysl, to se nevyplatí, to je tak drahý, že... To je kousek, to se vykope. No jasný, a hlavně to není vevnitř baráku, jo, takže tady tyhle, prostě to na to nemá smysl, to je zbytečný, fakt zbytečný. No, to je opravdu zbytečný. Ideál je to vykopat a vyměnit. Tím není co zkazit. Podíváme se tam a podle toho budeme vidět. Pokud je Tak. čistá voda, tak bude trvat dlouho, než se to zase zamkne. Plně s váma souhlasím, ale to čistá roda tam určitě není. To trvalo leta, než se to zacpalo. No, na čistou rodu zapomeňte. No, nebo je to lepší. To je určitě pravda. Určitě to teď bude nějakou dobu odtíkat. Jak moc dlouho vám neřeknu, ale bude to odtíkat. Ještě tady mám suché záchod. No vidíte, ten se taky vyčistit. Ne. Ten bych čistit nechtěl. To je trošku jináčí forma čištění. Ne jako suché, jako do kanalizace, jo, jako, ale nesplachovací. Že ho zalíváte vodou. Jo. Ale nikdo na něm nebyl už třeba 30 let. Aha. Tak ten možná taky nebude odtíkat, no. Ale to se dá tam nalít pár kyblů vody a zjistí se to. No to jo, ale přece jenom vodní kámen a ostatní věci a doví, co tam sedlo a kde sedlo, tak to nikdy nevíte. Tak. Akorát doufám, že tam něco uvidíme, no. Plavou tam nugetky, ale říkám znovu tlakem dovnitř nendu, abych to vytahoval ven, to nemá smysl. Takže nulování, nahrávání. Jo, něco tam furt sedí na dně, to vypadá, že tam bude nějaký písek. Asi. A je to betonový. Mě jenom potvrdilo. 3 metry. Ještě jsme se nedostali do plastu. Akorát. Nevím, jestli se tady nezaseknu. No a skončili jsme. Tady se nedostanu. Tady je herb a mě to vlastně jede přímo do toho a já nemám jak to vyřešit. No, mě to naráží přímo tady do té stěny. Já mám sice druhokamerovou hlavu, kterou jsem si koupil. Ale jako... Podívat se z druhé strany? Z druhé strany to půjde, no. Z druhé strany se podívat můžeme, ano. Tady jsme ve 3 metrech. 3,5 metru zhruba, no. To neměřte. Ta kamera nám to ukáže, jak daleko z druhé strany to půjde. Ale kde to je těch 3,5 metru? To bude někde tady, těsně před těma kolenama. Nebo někde, tam je nějaký ohyb, no. Nevadí. Dáme to sem. Položím kameru někde, ať si ji nedošlápnu. Aspoň tady bude dobře vidět. Teda doufám, že ten, no je tam vodní kámen, no. Říkal, takže 0. Vynuloval jsem to. Ono ani ten plast není teď jsem vypnul nahrávání, takže znovu nahrávání. On ani ten plast není úplně v dobrém stavu, že? Já jsem říkal, že tam bude vodní kámen, teď byl vidět tady z vrchu. Jo, vodní kámen tam je. Není to úplně zarostlý, ale je tam. No to samozřejmě způsobuje, že se tam zadrhává. No může. Dalo by se to vyfrézovat možná. Nevím, jestli by mě to vzala ta rotační tryska. Co to je tady tohleto? Já nevím. A to jsme 2, ale. Jo, to já vám neřeknu. To je, no ne, já přemýšlím, jestli to je, ale to by neměl být snad okroužek, protože tady to vypadá, že je beton. Ale je to možné. A to se napojí, až tady to vypadá, kdyby to bylo okroužek z toho, ale jak jsme hluboko? To je ale kravina, jestli je to 40 let. Jak dlouho jste říkal, 40 let? 45. No tak před tou dobou to prostě se nedělalo, ty kroužky, ty nebyly, co já vím. Možná se pletu, ale já si myslím, že nebyly, jo, takže by to okroužek být neměl. Ale je to těsně před tou zatáčkou. No je, no, sedí to tady jak kdyby na hrdle. Jo, což absolutně teda nechápu. Jo, když to rozděláte vlastně v podstatě v té, jak to říct, v té revizní šachtičce, co jsme viděli tady, tak si myslím, že tohle to jsou ty 2 kolena.
Takže tam by odsud se v podstatě do toho dalo hrábnout. Je možný, že je to jenom nějaká kovová zarážka, aby to nejelo víc do potrubí, jo? Že to tam někdo takhle dal tam kus nějakého drátu nebo roxoru nebo něco a udělal v podstatě v tom potrubí takhle oporu, aby to koleno nezajelo dovnitř, že jo? Aby to tam drželo, že to takhle vlastně zašprajcoval. Víte, co tím myslím? Jo, protože to si nemyslím, že by to bylo těsnění. O co se nezeptám, ten má 90 let, sice si hodně pamatuje, ale nebude si pamatovat, jak No jasný. No a tady se zase dostáváme, no, tady je beton a je to malinko posunutý do strany, je to vidět, jo, tady malušenko. Když to budete předělávat tam odsud, tak dál nepojedu, nemá to smysl, jo, zase mohl bych zkusit duchnout, možná se, jo, tak tady se to povedlo. No, to je betonový. No jasný, tak za ty roky a co tím všechno, jo, a tady zase, hele, to jsou normálně trubky, které jsou uhlí. Tady je to normálně uhlí, no. To je takhle trochu do boku a tamhle už vidíme světlo na konci tunelu. No dívejte se, průtah je tam pěkný. Jo. Na to, že to nebo Jo, ale tady v tomhle místě se vám to určitě bude zadržovat, protože je tady propad. Je to dolů, jo. A je to celý posunutý takhle na stranu. A jak říkám, tamhle je konec, jo, tam je vidět bílo. Světlo na konci tunelu, no. No vyměnit to, no. Jo, vyměnit to, přesně tak. A já vám to řeknu takhle, to je to, proč jsem vám zavolal. Jo. To jsem chtěl vědět. No teď už to víte, no. Komplet. No, ale, tak já si to posunu bokem, ať se mi to líp namotává. ale dívejte se, to jsem potřeboval jsem vidět, co. Na druhou stranu, není to tak, že bych to musel příští týden začít kopat? Ne, není, to není, rozhodně ne, no. I rok to vydrží. Jasně, ale čeká vás to, no. Tady je plast, ten by se dal odfrezovat, anebo to zkusit prostě potom. Já mám ještě takovou special trysku, kterou by to šlo vlastně z toho kolena, jenom vzít ten plast. Evidentně to bylo šprajclí až potom, protože já jsem do toho nacpal 5 metrů hadice normálně, no. Plastové, a to by šlo hladce. Já si myslím, že to mohlo být někde sekli v těch kolenech. Takže fekálnici, já mám hotovo, zdar na další zakázce.